Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Recivilizace 6 z našeho Let's Playe za Aztéky. Amsterdam se přejmenoval, teda Lisabon se přejmenoval na Amsterdam, Španěl mi tady cestuje ale s lodičkou, já nevím, tady se dějou záhadné věci v tomhle tyhle sérii. Pustíme to, uvidíme, co udělá Španěl, ten jede dál, evidentně ho tady nic nezaujalo na našem pobřeží. My vlastně teďka můžeme už taky teoreticky. Boostli jsme engineering, to je super, tak tady založíme město, to je taky super, vybereme produkci, to vybereme tady a tady vybereme co? Co tady vybereme? My máme nějaký bonusy pro tyhle ty heavy charioty, nebo nemáme bonusy pro heavy charioty? Můžeme trade route? Nemůžeme trade route, sakryš. Můžeme settlera, ale ono by to chtělo taky buildera, co? Proč nemůžu ještě tohle? Temple. Proč nemůžu stavit temple? OK. Co postavíme tady? Počkej, a co postavíme tady? Já se chci podívat. Ne, mě to prostě nutí, abych se díval semhle. Dobrý, konečně, hurá. Sláva. Co můžeme postavit tady? Můžeme postavit knihovnu. Můžeme postavit svatyni, šrajny svatyni. Ne, asi jo. Můžeme postavit settlera. Settler bude trvat 13 kol, builder bude stát 7 kol trvat. 280 letáků. Tyhle ty projekty jsem nikdy moc nevyužíval. To bude trvat 12 kol. A this which provides faith every turn and great profit points. Jo. A bude to přidávat faith a bude mi to dávat body pro toho great profeta. Tohle to samý, ale jako v rámci vědy. My bychom tady mohli postavit nějaký district, který tady ovšem teďka postavit nemůžeme, protože evidentně už tady asi nemáme žádný místo na něj. Jo, vzhledem k tomu, že ta poušť je asi neobyvatelná. Shrine. Tak. A tady dáme dalšího settlera. Tak. Tady teda dáme můžeme stavit galej. Monument. Tak. Co to je? Aha! Filipe. Španělsko Kongo uzavřel mír. Amsterdam uzavřel mír s Filipem. A my jsme boostnuli. Dobře. Wonder completed. Jo, já nevím, proč jsem, jak to, že prostě si mi nepostavil ty pyramidy. Kdo potřebuje rozkazy? Ty potřebuješ rozkazy, ty pojedeš semhle totiž, víš? Vy pojedete na hranice asi. Tak. Máme další kolo. Jo, dobrý, vysadil se tam, jen se tam vysaď. To mě netrápí, když budeš tady. Ty to tady hlídej, střeš to tam a nám nezbývá nic jiného, než odkliknout opět kolo. Rozkazy jsou rozdány. Skoro, ty tam zůstaň. Tak, další kolo. Máme teďka Barcelona, tady založil Barcelonu. Tyhle, to bylo těsný. Jo, on šel kvůli tomuhle, on šel kvůli železu vlastně. Vidíte to? Jsme tam mohli vlítnout, jsme to mohli zabrat. Ale ono to železo jako upřímně je důležitý jenom chvilku, jenom část hry, teda aspoň
co já jsem zatím hrával, tak prostě pak už se objeví zase další surovina a to je Nitr. A ten už je pak zase důležitý. Takže jako to železo zase tak zásadní. Musíme zpátky, bude muset jít sem. Hele, já mu dám takhle, ať to tam jde rovnou prozkoumat. To nebaví to furt odklikávat. Tak, kolo. Bude trvat kolik? 4 kola, než se něco postaví. Teoreticky 2 kola, než se nám vyskoumá. Tak, oni ty obchodní cesty mají určitý trvání, oni netrvají věčně a proto je musíte čas po času zase přenastavit. No, my pošleme asi... Kam je to zajímavý? No, do Texcoco je to zajímavý, kvůli tomu, že tam trošku pošleme i tu naši víru a pošleme tam 3 jídla produkci. Jasně, do Madridu je to fajn, ale budeme si sem brát katolíky, což už nechci. A navíc to trvá tyho 12 kol. 6 letáků a 1 science, no, budíš. Ne, pošleme to, necháme to doma. In addition to bringing riches to our civilization, this trade route will gradually develop roads between our city. Jasně, dobře. A navíc nám to vybuduje cestu. A po té cestě pak ty naše jednotlivé postavičky tady, ty vojáci a stavaři a všechno, s nás chodí a rychleji chodí hlavně. Tak, ty zaujmeš postavení asi tady v té svatyni. Proč ne? Už se mi sem cpe španělský katolický misionář. Ten tady začne šířit tu svoji víru. Dobře, tady nic měnit nechci. Nechci. Škoda, že to jedna věc by mohla být, že protože jak zkoumáte ty civics, tak jakoby vyskoumáte i nový tyhle karty. A bylo by fajn, kdyby ty nové karty byly jakoby označený jako new, nebo prostě byly zvýrazněný nějak, aby člověk viděl, jako hele, tohle jsou 2 nové karty, které ti přibyly, já už nevím, co tam bylo za karty, co jsem tam zkoumal, takže jako na to peču. Asi tak. My můžeme postavit našeho... Počkej, můžeme? Tady. Nemůžeme. Proč si nemůžu koupit toho? Já musím mít temple, co asi? Jo, misionář a nemám dostatek. Až tady si můžu pořídit. Aha. Jo, protože tam mám tu shrine možná, že jo. Já se nedozvím tady. Ale tady můžu a on stojí 150 víry, my máme 116, to ve chvíli trvat ještě. Takže to takhle necháme, dobře, vybereme si výzkum si vybereme, akvadukt budeme moc mít, ten přidává housing. My se přesuneme do medieval asi éry, to rychle tam šoupneme možná. Co? Jo. Zkusíme se co nejrychleji dostat do medieval éry. Tohle si to vezmeme, to máme bonus na to, dostaneme temple. Tady se nám odemyká konečně temple, ok, v tomhle. Dobře, já myslel, že se to odemyká jinde, nebo respektive, že to je postupně, že automaticky, jak postavím shrine, budu mít i temple. No. Ono by to chtělo to tady taky uzamknout, totiž už, jak jsme na tom s políčkama. Tady vytvořit takhle, za tohle to koupit, sice to poušť, jo, vyhodím 95, ale tady nemají amenities. Sakryš. Tam nejsou žádný luxury resources totiž v tom. A chtělo by to, no bude to chtít ten district special.
On už to prošel, teď už to nemá moc cenu, ale tady bude chtít postavit District Entertainment Complex. Ten budeme muset postavit zde. Což je v podstatě jediné místo, kde můžeme stavit v tomhle městě distrikty. A je to škoda, ale budíš. Takže až se nám dostaví Holyside zde. Holyside tam bude super, to dodává, to tam byl plus 3 k víře, takže to bylo fajn. Tenhle ten Yoda je neškodný, v podstatě pouze co dělá, tak je, že šíří svoje náboženství. Jako, ty vole, kudyma se mi tam, jo, no po moři se mi tam dostávají parchanti. Minus 1 amenities, tady jsme plus 1, protože máme laníže. Dobrý. A ty zůstáň, jak je na tom ten náš Yoda? Je na tom tak, že je zablokovaný prostě. Dobře. S těma práčatama tady zkoumá, zkouší. Super. A kam tebe? Kam tebe? Tak, a co tady? Tady bychom mohli začít. Mě už dlouhou dobu láká ten stavař zase, protože zde bychom mohli postavit důl. Zde bychom mohli... Kde ještě? Co ještě, kde ještě? Co ještě, kde ještě? Tady bychom mohli postavit farmu. Tady nám chybí už housing. Sakryš, sakryš, sakryš. Tady obděláváme tohle. Tam ale nic nejde, myslím, že tam to jde tak pokácet. Tohle to políčko je prostě zabitý, to je zajímavý. Že mě to tam umožnilo vytvořit, začít stavět ty pyramidy a pak je to zrušilo. Distrikty, teď to tady můžu stavět. Ale. Možná jak jsem se přesunul třeba do jiný éry, tak už tam stavět nemůžu. Otázka je, co tam postavíme, jestliže commercial hub by nebyl špatný. Encampment můžu stavit jenom tady, prostě na těch z těch. By bylo lepší. Můžu. Tady prostě. Jo, potřebujeme 7 populací. Jo, takhle. Jo, takhle ono to je. No tak to jo, pak. No jo, jenže my máme strašně málo housing. My budeme muset zvednout housing. To budeme muset. Budeme potřebovat, no, budeme muset postavit akvadukt pak, až ho vyzkoumáme. Já měl přidat, my jsme u jezírka, no ono to počítá se řekou, tak nevím, jestli řeka jakoby... Uvidíme, co tam vymyslíme. Teď to potřebuju tady vymyslet hlavně. A tady postavíme pravděpodobně ten komerční hub, který nám přidá... Počkej, plus 2 gold, adjacent river tile, harbor tile, royal navy docker tile, gold from... adjacent district tiles. Jo, to nedostaneme ani jeden tile. Jediný, kam bychom to mohli postavit, je... Tady bychom to mohli postavit. Místo tohohle z toho. Jo, to by šlo. Co jinýho? Ancient walls. Tohle nemůžeme z nějakého... This building requires lighthouse building.
A lighthouse building postavím v přístavu a přístav nemá žádný vhodný to. Přístav bych mohl, myslím, že stavět tady nebo tady, ale to je zajímavé, že ono by to mělo teoreticky taky nabízet. Protože to nabízí i telepolička, které jsou zastavené. Zvláštní nic. Postavíme commercial hub, postavíme ho tady, penízky budeme potřebovat. To bez pochyby, tohle z toho, jasně. To odstraní ty productions a jídlo z toho. To bude šířit svoji víru. Has denounced Anglie, odsoudila Brazílii. Brazílie odsoudila Německo. Já jsem šťastný, že jsem se všema kámoš. A můžeme tak v klidu se tady hezky rozšířovat. Ten Amsterdam se tady začíná celé nějak roztahovat. Co zde, prosím, pěkně uděláme? Můžeme začít stavit armádu malou. Stavit knihovnu spíš asi. Monumenta nebo knihovnu? Otázka, k čemu nám monument, že jo? Moc se rozšiřovat nepotřebujeme zase. Tolik už. Stavíme knihovnu. Tak, výborně. A. Tady obchází ten misionář. Amsterdamští lušišníci. Iž bokem. Počkej, já tam nevidím delete. No, nenabízí mi to tam. Mě to tady nikde úplně nedoporučuje, jakoby. No, tam se vždycky objeví ta ikonka toho města. Že vám to tam doporučuje, ale myslím si, že tady to bude takový ideální. Tak, jako krásně to pak spojí tu celou hranici. To mě na tom baví stejně asi nejvíc. To budování, ale jsme se posunuli do pouště. To budování, rozšiřování a tak dále. To válčení je taky divný v té civilizaci. Úplně, je to prostě desková hra, že jo, to je civilizace. A válčení v deskových hrách není úplně. No počkej, tak já nemůžu ještě, ty mám dostatek víry, ne? Tak jak můžu rozšiřovat svý náboženství, když nemám dostatek víry? Co blbneš, kámo? Ještě nemůžu si dovolit koupit ani misionáře. Dva campus district, to se mi nepovede. Be the target of declaration of war, to snad asi brzo přijde, mám takový pocit. A encampment, to možná taky brzo přijde. No, zkusíme encampment. No to já nestihnu. Dáme tohle, protože to nikdy neboostnu a tohle to snad mezi tím boostnu, si myslím. Tak, my založíme další město. Kempuela. To se bude rozšiřovat docela pomalu, bohužel. Bude trvat. Jop. Nevadí, ale. Tady to takový chabí. Taký slabý to tady je v okolí. Máme envoy, můžeme ho poslat zase do Amsterdamu. Teď už máme. Jo, máme tu vlastnost, že se nám to počítá vlastně za dva. Nebo předtím se to počítalo za dva. Takže já to tam potvrdím. To bude taky dobrý, že budeme mít ten commercial hub, tak se nám to přidá zlaťáky. Oni se pak budou strašně hodit, ty zlaťáky totiž. Dále. Co ten náš scout, kde je? Ich verstore meine Feinde. Und ob ihnen helft. Will destroy your enemies and if you continue to help them, I will destroy you as well. Proč mě? Já nikomu nepomáhám. Já jsem Švýcarsko, ty vole. Já jsem aztecký Švýcarsko. Nikomu. Jo, protože jsem hodil envoje do toho města, jasně. No, on totiž Friedrich nesnáší městský státy, jo. Bacha na to. A já jsem mu tam hodil ty vyslance. No a Friedrich se naštval. Tak počkej, hele, Kongo, nebuď na mě naštvaný, my jsme kámoši, že jo, declare friendship. Vidíš to,
Super. No, já věděl, že ty se umoudříš, no. Tak a Friedrichu, ty taky nebuď takový bručoun, jsme kámoši. No vidíš to, tak hezky. Jsme největší kámoši. To je mírová hra civilizace 6. Felipe, Felipe, Felipe. Ty ses usadil, tyhle, to miluju. Tak, on jede tady se svým settlerem celou dobu po našem území. A pak se usadí tady. A my si tady uděláme dvě města a on jakože se usazuje blízko jeho území. To jeho území, tyhle, někde úplně daleko od jeho přirozeného území. Felipe, Felipe. A to mě taky štve, já nemůžu. To je tohle sto. No, ty úplně jako zbytečný to posílat. Jsem jako rád vysmíje vždycky. A, tak, friendship expired. Co ještě? Nic? Já už nic nepotřebuju. Já už nic nepotřebuju, já všechno mám. Anglie obchoduje s Německem, my bychom mohli s někým začít obchodovat asi, ale já nemám moc co nabídnout. Myslím, housing a amenities, no, housing, tady jsou v háji, housing, nejsou, tady mám ještě zbývá jedno, ale tady jsou v háji, housing a tady je to v pohodě, ale amenities, můžeme s někým obchodovat s Kongem, my jsme docela na tom dobře s Kongem, no. My bychom mu mohli nabídnout železo, to budou všichni chtít, hele. On už má dvě velké práce, no. Ty krásu, ten je dobrý. Z toho se bude chtít malaný, že i gypsum. Tak to nic, no. Sorry. Ne, Pedro, Felipe. Felipe, hele, nechceš něco? Ty nemáš nic? Ha! A nebo to. Nebo se všema už obchoduje. Co Pedro? Pedro, hele, ty máš čaj, ale nechceš, no, gypsum, no. Nemůžu rád gypsum, to bude pak zase bez amenities. Ale co kdybychom to 8 zlaťáků na 30 kol a on to nebere, jo. To je maximum, který můžeme dát. Tak nic, no. Já se nebudu vnucovat. Já se vnucovat nebudu. No, a dostali jsme se tady do prekérní situace. Tyjo, tady jestli projdeme někdy, tak už nevídeme, protože on to tady zablokuje. My vlastně můžeme jet na loďkou, už máme vyzkoumaný, ne? Myslím, že jo. Tady jsme to postavili, to je super, to by mohlo jít docela rychle. Housing se bude hodit, tomu musíme postavit. Jídlo a housing. A builder, kolik stojí builder? 12 kol, to je drahý. To je dlouho. Postavíme granary, tak. Postavíme granary. A hele, má tady někdo ještě železo? Kromě mě a Španěla teďka. Španěl začal být nebezpečný tady kvůli tomu. Možná kvůli tomu jsou všichni se mnou kámoši, protože mám železo. A mi neříkej, že tady není nikde železo. Možná ho jenom nevidím. To je možný. Asi jo. Kdo ví? Tak ať mi to nepíše. Mě to nezajímá. Co ten parchant tady z Konga? Tohle mě začíná štvát, lidi tady z toho mají dobrý den. Si myslí, dá se projít oázou? Já myslím, že nedá, že jo? To je jakoby neprůchodný. Táhni zpátky do Konga, Kongo. Tak, moje. Všechno je to moje! scout je zase zablokovaný, tak ho pošleme takhle. Uvidíme. Ale už se to spojilo. Paráda, náš grand plán na vývoj.
je na tom dobře. My můžeme postavit shrine v tom, na tom holisajtu, ale můžeme taky postavit buildera, což teda asi teďka uděláme. Uděláme? Nebo postavíme teda ten commercial hub? Potřebuji housing. Housing, jak získám sakra housing ještě? Tady se to moc, se to tady moc toho nedozvím, co? Tady housing. Housing from buildings, housing from civics, housing from districts, improvements, water a great people. Dobře, to gain housing, place improvements, farm, fishing boats, pastures, plantation camps. OK, tak farmy, no farmy ty vole, tak stavíme buildera. Farm tady máme, ty kráso. A jsou všechny obdělávaný, no jasně, tahle jsou obdělávaný, tam můžeme postavit. Super, dobrý. Se mi líbí, hele. Jo, a můžeme teďka už postavit toho joudu za víru. Tak, misionáře. Jo, a vy tady vidíte pak ten vliv, to, o čem jsem mluvil v předchozích dílech, že vidíme tady tenhle vliv, jak sem jde toho našeho náboženství. Ten Tenochtitlan má vliv jenom v rámci našeho náboženství, nic jiného neovlivňuje. Jo, to samý, jak se to jmenuje, taková Teajo, tak to taky ovlivňováno pouze naším náboženstvím. Stejně jako Kempuela, ta je ovlivňována z Texcoca a z Tenochtitlanu. Naopak tady Xochical Klol je ovlivňován ze tří směrů celkem. Jo, dvakrát naše a jednou z nějakého důvodu ho ovlivňuje tady nějaká ta čmáranice. Takže, a pak si můžete všimnout to rozdělení toho náboženství, že převahu tady mají katolíci a to naše náboženství je v závěsu. My tam budeme muset pak přesunout v příštích kolech toho našeho misionáře, ten má takhle tři náboje, může rozšiřovat třikrát a my si tam rozšíříme tu naši víru a pokusíme se to zvrátit. Tak, další kolo. Ten jejich misionář se sem zase chce podívat, ale má smůlu, musí se otočit a jít zpět. Amsterdam se tady nebezpečně rozšiřuje, městský stát, ty kráso, a začíná tady takhle jako fakt nebezpečně. A Anglie zbrojí, jako, to je dobrý. Anglie hraje, jak to tak bývá, na lučišníky. Longbowmení, asi, pravděpodobně. Jo. Ty se přesuneš semhle, on tam ještě nedojde teda, ale jediný, co nevím, jak vstoupit jakoby do tohoto pohledu, aniž bych měl misionáře. To nevím. Jo, že teďka třeba, kdybych měl misionáře, tak bych se chtěl podívat na ten vliv toho náboženství a to nějak. On může chodit i přes hranice, ten parchant. No to je logický, že jo, když on šíří tu víru, tak... Ty bažiny. Jo, Zedismus plus 200 rozšiřujeme tady. A když se teďka podíváme, tak Zedismus už vede. Už víc lidí věří v Zedismus, než v katolíky. Tak to je docela fajn. A... Jo. Akorát jsme přišli o přátelství tady se všema. Tak, Felipe, kámo. Díky, kámo. Pedro, neblbni, všichni, no vidíš to, všichni jsou kámoši, tak. Viktorko, hele. Super, paráda. Tak, všichni jsme stále kámoši, to je dobře. A vy určitě jste se mnou kámoši, protože já mám to železo, že jo. Je to jasný, je mi to jasný, víš, my jí. Zkusíme zničit, můžeme, teda my nemůžeme, počkej, jak je to, tam to bylo nějak popsaný tady. Allows land units to embark, my potřebujeme vyzkoumat to lens to ještě. Potřebujeme postavit dvě galeje, což tak nějak úplně se mi nechce, potřebuju
tohle z toho vyzkoumat, taky build akvadukt. Já potřebuji postavit akvadukt. Akvadukt postavím možná tady a akvadukt ještě nemám vyzkoumaný, ten je tady. A já musím teda tohle a pak uděláme tohle, dobře. Tak jo, dobrý. Kdo potřebuje rozkazy? Ty musím tě. Počkej, jak to, že jsem ho mohl upgradeovat? Swordsman. Jo, upgradeovat jo, koup to, postavit nemůžu. Jasně, na to potřebuji dvě. Upgradeovat je můžu, na to stačí jenom jedno. Dobrý, poslední kolo a to bude pro dnešek všechno. Takže, tak. Co zajímavého se stane? Pravděpodobně ne. Jsem si to myslel, prozkoumáme zde zemi. Nic se zde nenachází. Tak, ještě budeme šířit dále víru. Zadismus! Oh, Zadismus tu vládne. Tak, a my... Tady by měl taky začít vládnout Zadismus. Tady taky. Super. To znamená, my bychom měli asi přejít teďka ke Kongu a začít je tam nábožensky ovlivňovat. Jo? My už je ovlivňujeme, jak vidíte. Tak zde teda vládnou katolíci, protože jsou tady nejdíl a hlavně to mají z nejvíce směrů, jo, 1, 2, 3, 4 prostě směry, my máme jenom ze dvou a ještě z jednoho směru jsou tady protestanti. Tady by to mohlo být trošku jiný, ano, tady se trošku, jaksi, tady vystrkuje růžky Zedismus a někteří obyvatelé Konga, konkrétně Banzanzundi, věří v Zedismus, tak tím bychom měli pomoci a přivést je na pravou míru, kterou je právě Zedismus. No, ale prosím pěkně, to je pro dnešek všechno. Já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. No a my si jako vždy budeme, což si uvidíme, my si jako vždy uvidíme někdy příště. Pište, kša, tak čau.